Okarvazie. Na krbě ve Víčku. Dobrá, tak to už mrdleju tady. No jak chcem, na dvoře někde tady děláme ohýnek. Většinu grillujeme, ne? Dobré je to? Co? Oline, dobré je to? Bude to dobré. Pan domácí? Teprve to bude dobré. To bude vynikající. My už se to tam chobotnice chobotnatí. To bude vynikající. A chčije nám tady? Chčije. Ale nám to nevadí, my jsme tady skovaní. Nám to vůbec nevadí. A vůbec nám to nevadí, tady chčije a my si grillujeme. Tady kape. Miro, ty jsi tu nebyl. Proč na Miro prší nejvíc, když je doma? Já čas prší, než aby mělo být na škaredě.